Okay. Más tráně kameru. Okay, dobrý. Tak určitě. Dobrý. Já si jen dám asi hodinky na tohleto a jedem. Tata útěky dopadly dobře, jo. Oh, don't look up. We need to get to the top. I'm sure we'll make it. I wonder what awaits us there? The unknown is frightening. Night mode soon. Co tady dělají ty na random prostě textury? Start. OK. Počkej, kde je start? Kde je start? Jakože tohle je start prostě, jo? Už to vidím. Easy. Tohle zvládnu. Well, let's go. The journey of 10,000 steps begins with the first step. Skvělý. Výborný. Výborný. Naštěstí se tady dá chytit, takže není problém. I remember as a child, my parents helped me to walk along the fence. I felt their support. If I fall, my parents will catch me. But now I'm alone and no one will catch me. Does it mean to be an adult? Jakože se ten vývojář koupil spoustu asů, tak to prostě použil všechny, jo? Aha, už to chápu. Dobrý, tak to je velmi zajímavý, ty vole. Co to je za random hru? No, přesně tak, no. Tak taky mi to, kámo, zajímá, co to je za random hru. Ale jako, tady je to krásné, tady je to strašně matoucí, ty vole. Let's go. Neptej se a neřeš, ty vole. No je to je, protože ta hra jako vypadá lépe než některé ty vole AAA hry. Beru to zpátky. What the fuck? Proč? Co tak já mám za hrozný banger to bát. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Jo, chytím se. Je to hudba Sveru za $15? Jako vážně. OK. Taková uklidňující hra, ano. Will lead. A můžu obraz? Jo. Dohráno. To tam je, člověče, ale udělala myš. Dejte mi chvíli. Jo, to dělá Synergy, no, prostě klasicky. Yes. Tak, druhý pokus a jdem, ty vole. Ok. Počkej, what the fuck? Proč je to trubek? Kámo! Jo, takže já se asi vrátím zpátky, že jo? To je docela podezřelé tohle. To bude tam ta trubka, kámo. To bude určitě... Počkat, Nahoru, dolů, jo, takže to je tato trubka. Yes, easy, kámo, všechno vidím. Akorát jde, kámo, rovně, ty vole. Děky to líp, než Vojtěchovi, a tak jako myslíš, jakože ta hra funguje líp, tak on, kámo, jako ten dual piece si tam dělá dost, no. Dá se přijít z tamhle tý trubky dál, ty vole, nebo ne? Ty král. Počkej. Já jsem úplně zmatený, ty vole, ale to už se zvládnem. Yes, to už se zvládnem. Zapneš media share. Hele, dejte mi chvíli, jestli to jakoby přežiju. A pak ho možná zapnem, ty vole, ano. Už tady dlouho nebyl žádný donaty, no. Jo. Tady se dropne a jdem.
Jasně. Let's go. Mrdá... Aaaa, proč? To se děláš, prdel. Vážně? Musíš ho hrát na hudba. Dobrý, takže prostě další. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Dobře, takže to je prostě další anální hra, jako je Getting Over It, ty vole. Výborně. Nádherný. Petře, máš jít nahoru? No, kámo, to řekni mi počtu mýmu subů, ty vole. Ale šla to nebuskovat na ten devstream asi. Já to teď mám pocit, že na tom Diablo devstreamu nám toho moc neřeknou, upřímně. Že oni tam budou akorát prostě kecat o tom, jaký teď je prostě záběr a tak. A to je prostě podle mě asi celý, jako no. Ne, žádný, kámo, jebat Diablo, ty vole, Diablo je skvělý. Ta hra teda má svoje problémy rozhodně, ale jakoby rozhodně mi přijde, že to zbytečně aktuálně lidi strašně jako vyhejtili. Proč zase hraje na DASu? Počkat. Jo, tady. To je rozdej pekrta tohle. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Máš tam 15 subů. Jasně, že nemám 15 subů, se třeba zbláznil, kámo. To už jsem neviděl jako třeba fakt hodně dlouho tohleto. Jako dá na Twitchi samozřejmě. Samozřejmě. Tak, teďko, já teda můžu jít ještě taky pomalu takhle, kdybych chtěl. A teda dá se to i chat jako normálně dohrát, jo? Ta hra jako není rozbitá prostě v tomhle tom. Nebo respektive jako by teda je rozbitá, ale je rozbitá jako jinak. Ok. Oh. Nahoru. Jako to světlo dá hrozný přepal. Yes. Půl hodiny je rekord, počkej, ta mapa je tak velká, že speedrun trvá, aha, výborně, takže zpátky. Že speedrun trvá jako půl hodiny, jo. Kamo, to je blbost, to nemůže být tak velký snad, ne? Ty krávo. Protože to už zní skoro jako na safe state, jako že to je fakt takhle velký, no. No a jsou tam vůbec nějaký safe state tím pádem? No já jsem se kámo nahoru koukal, ale... Nejsou. Yes, neuvěřitelný, držím se kámo. Zatím ještě. Yes. Safe se rovná dobře spadnout, yes. Jo, jakože, jo, chápu, jako v Jump Kingovi, že prostě spadneš tam, odkud se už nedá spadnout. A nebo prostě nespadneš dolů, easy. No a teďka mi to jak já mám zajímá, tamhle jak je ten mlín, nebo co to je. Jak se tam dá kurva jako třeba dostat, jo? What the fuck? Co to je za blbost? Jakože tudy, jo. OK. Tak asi ano. Asi. Možná snad. Vojta spadnul z 10 kilometrů, a až dolů. A tak Vojta to dělá pro content prostě, že jo. Ale jak asi no. Jo, bájo kouty, není takhle toxický, jako je v gymu normálně.
On akorát, jak jsme byli v tom fitku, tak dělal prostě hrozný content. A teda myslím, že to bylo i celkem jako zábavný na ten stream, ty vole. Akorát, že až půjdeme ty vole nohy, tak to bude zajímavější, no. Tam to bude trochu asi něco jiného. Ježiš, kámo, ty vole. Já se někam stoupnu a dáme media share. To by asi šlo. Pojď, hajzle. Jakoby, Mary is here. There's something strange going on with this world. Though there has always been something wrong with it. What everyone clung to, the stability, has been shaken. Maybe this is a chance for me. Ten narrátor, nebo to říká ten týpek? Ježišmarja, a teďko tudy, jo? Okej. Okay. Co tady, kámo, dělá ta postel, ty vole? Stancune, čau, děkuji. Co tady dělá ten vlak? Už 29, no krucíš. Už je to jaká modlouho, no. The road was opened here 120 years ago. My grandfather worked here. I often went to see him. My grandfather worked here for 60 years and then he died. F. Velké F. Eastern Pacific. Ta postele je safe point. Mám jim věřit nebo ne? Kámo, jestli to není safe point, vás má zajebu. Postele safe point, jo. Jo, já jsem se to myslel, kámo. Ne! Ne! Do prdele, to je tak anální videohra. Bože, proč? Dejte permu celý mučetu, kámo. Je to vůbec, kam nezajímá, ty vole, okej. Okay. Dobrý, chcete ten media share? Okej, okay. Já ho jdu zapnout teda. Kdo tady, doufám, že tady někdo z moderátorů má přístup k tomu. Ježišmarja, leaderboard, jo, loyalty, media request. Remove all. Ano. Show on stream, hide video. Tak, teď kdo tam hraje něco, co tam dala ty vole, asi salam. Vejce, prosím, dej mi do názvu streamu vykřičný media share, děkuju. Tak a teď jsem kámo něco chtěl. Dá se vypnout ta hudba, nebo ne? Počkej, ta hudba se nedá vypnout? Miluju, jak voní benzín. Naplň molotov a trecíl. Boom. Right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. To je kámo zase je tohle. Naplň molotov a trecíl. Boom. Jak když vznikne vesmír. To jsme kámo nějaký ty AI generovaný songy tohleto. To mě nespí, já. Tohleho, teko molotov 2, tak hoře molotov, nebo hoře molotov, tak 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 hoře molotov, to je strašně drobálně. No nejlepší na tom je to, že já nevím, co to je za originální song, ty vole, protože jak se vůbec neorientuju v tom českém rapu, tady prostě může být cokoliv, ty vole. To může být cokoliv od Iza, ty vole, po Kalina, ty vole, nemám tušení, kdo to je.
To seš ty, to já, jsem v originále, vole. Ve chvíli, když říkám, že tam nemůže být čekat, tak ten další překoná spousta slibů, ale změna se nekoná. Směvavá hluba flešná, tyková, víš, důvěryhodná, smažka vytetovaná, podívej se, co dělají, když jim... Ježiš, právě tam kafu s čekem. Kafu, prosím vás, kafu, tak vás si skipujte, jo. Jinak přátelé mediáše máte otevřený. Se na to podíváš, je tam dneska ticho. To bude stejně tím, že mám jezik i setová, ne? Protože možná, že se to setová, ne? Co tak já ty vole. Hele, to určitě je, že to zvládnu, jo. Let's go. Kámo, největší skip je jinak. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. You learn from our mistakes. Jako se já nejvíc napíču, tak je prostě toto, tak to dá strašně dlouho to projít, si. Já tam se možná zkusím jít rychlejc? Asi no. Ježišmarja. Tudy je, jo. Jak je to poslouchat svoje AI hlas, ty vole? Je to docela děsivý, ne? Jak jsem říkal. Jakoby, je to fakt, co se mi jako docela sere. Ale chápu, že to asi tebe nemůžu jako někomu zakázat toto dělat, no. Jo, a teďko dolů, že jo. Yes. Dotaz podcastu, mě nějaká základní část, co se nabízí hostům. Ale všichni hosti, co chodí ke mně na podcast, jdou for free. Vždycky. Jediný, komu jsem zaplatil podcast, byl Fluff. Ten chtěl na benzín. A to je všechno. Jinak všichni chodí jakoby za free. Jakoby podcasty se nedají dělat tak, že by si platil hostům. To by prostě nemělo... To by prostě nebylo udržitelné. Jestli teď jakoby chápeš... chápeš tu cestu prostě, že jo. No. Jo, tak přesně tak, je to reklama pro ně, přesně tak, a prostě pak už je to akorát o tom, jako co ten člověk tam řekne, neřekne, jo. Jako třeba, já si teda osobně myslím, že třeba Mavar si nemohl udělat lepší reklamu u mě na podcastu ani za prachy včera, prostě, jo. Týpek, o kterém jste všichni mysleli, že je prostě úplnej mentál, se ukázal jako prostě normální kluk z ulice, který prostě ty vole si jede svůj sen a je úplně v čilu. No. Bo ta úplně v čilu jakoby není, když tam prohlásil, že by ženský radši měli být doma a vařit, místo toho, aby zápasili, tak to je takový jako docela diskutabilní, ty vole, zrovna. Ale jakoby zbytek byl docela v pohodě, no. To byla taková jako zajímavá hláška, no. Jako, co k tomu prostě jakoby říct, no. Sharing, protože MediaShare je za peníze dneska, no. Dneska je výjimka, no. Mavar a Fluff byly dva nejlepší podcasty. Já jsem kámo teda slyšel strašně velikou kritiku na ten Fluffův podcast. Jakože fakt hrozně velkou, tyjo. Já mám vlastně pocit, že to bavilo akorát lidi z Twitche, ale že jakoby fakt většina lidí to jakoby hrozně odsoudila teda, jo. Takže ono to prostě je taky takový dost konfliktní. Jako spousta těch lidí je takových divných, no. Můžu to tady přeskočit, nebo to? Your master isn't coming back. Go find yourself a new one. No need to wait. Kámo, šibák. A teďko kam ty vole, nahoru? Dá se tady nějak vyskákat třeba přes ten vlak, nebo? What the fuck? Stafem to bylo hrozně super. No tak to, jak jsem říkal prostě, jo, asi jako záleží jak pro koho, no. Já myslím tomu, že třeba i pro spoustu lidí ten Mavar byl takový divný podcast, ale mi to teda přišlo, že to bylo úplně jako ideální prostě, jo, že to bylo... Jakoby správně dlouhý, správně zajímavý, oba dva byly zábavný, Vláďa byl taky dobrý prostě, jak to doplňoval. Takový prostě jakoby ideální podcast, no. A teďko jako je otázka, koho vzít, aby to mohlo být, jako řekněme, podobně dobrý, no. Jo, tady jsou bedny, aha, už to vidím, nebo spíš zavazadla, že jo. Jo. Jediné, co mě akorát u těch podcastů jakoby celkově sere, ale tak to je vlastně už nátoru těch podcastů, tak je vlastně hold jakoby to, že, jak to říct, no, 90% podcastů je host.
Možná klidně i víc, no. Prostě, když nemáš podcasta, který je, podcast, když máš hosta, který není zajímavý, tak prostě neudělá z toho nikdy dobrý podcast, no. Počkat. Na tvůj názor! Mňuzička. Děkuju, kámo. Moderátor, Vajce, máš přístup k tomu Media Share, to musíte schvalovat, totiž víš. Ty vole, kámo, kudy mám jít? Tamhle nějaká, jo, aha, už to asi vidím. Tudy, jo. OK. Líbí se to nějak Giuseppe? Kámo, Giuseppe jsou úplně nadšený, já z nich musím vytáhnout víc peněz prostě, protože tam mám teďko najednou hosty, který jsou trochu jiný level, ty vole. Že oni říkají prostě, jo, jakoby podcast s nějakýma českýma influencerama a já tady prostě řeším lidi, jako je třeba Viktor Šín a tak, že jo. A teďko najednou, aha, dobrý, no. A teda s tím Mavarem, to překvapilo všechny prostě, no. Ježíš, pojď. Nice. Jo. Takže Lano není cesta, jo? Poslední rok nám všem ukázal, že hrozba celosvětového konfliktu, když se poslední řádku let jevil jako nepravděpodobný, nyní vysvětlá... To není ono. No to je Latovo video, prosím, další. Ano. ...tématem každého člena NATO, západy, východ, jsou v posledních dnech... Jsme zblázním. Mě třeba strašně vadí ta negativita na Flafa. Tak ale bez neskámo, kolik lidí je negativních ke mně prostě, jo. Já jsem dostal se strašný hejt za to, co prostě Mavar chudík žaludovi, ty vole, žalud nikoho nezajímá, prostě, chápeš. To je prostě stejný. Jo, že prostě ono je v tom těžký, jakoby najít nějaký balans, no. I to je kurva někde nějaká cesta. To se dá přelíst? Nedá. Doleva? Jo, jasně, už to vidím. Yes. Ty vole. To je Leo? Asi jo, sam. If you want to go quickly, go with friends. If you want to go far, go alone. What the fuck? A pak posloucháš takovýhle kritiky, kritika? No tak, jakoby, posloucháš. Prostě ty to vnímáš od lidí, ale tak už to prostě hol takový, no. Naskoč, jasně, kámo, to určitě... ne? Se kámo, ty jaká spadne z tohohle toho, ty vole. Jump, ano, to je tematický, no. Aha, to si děláš? What the fuck? Doleva? Doprava? Dobrý, doprava. From here, you have a great view of the favelas. This is where everyone lives in poverty, which is hard to get. To určitě pojedu doprava, že jo? This is where my whole life and the lives of my goddamn parents have been. Tohle je nějaký podezřelý. Tohle to je nějaký moc podezřelý. Pořád doleva, jo. Ahoj, Lenovku, čau. Jo. Pořád nahoru? Doleva. Tam. Aha, okej. Okay. Ty krávo. Kdo se ptal na tvůj názor? Ty vole, děkuji, Landre. Já možná, že ta hra nemůže být tak dlouhá, ne? Tak asi může, no.
Takže toto je prostě akorát takový autoscroller, jo? A to je všechno. Let's go. Co dělá ten slon? Friends are there. Your destiny and life is there. You have to seek happiness there. Get a job in the favelas and live there. There are many like you. You have to be with them and not... What the fuck? A teďka jdeme po těch vlacích tam nahoru, jo? Dobře. Úžasný. U tebe je dobrý vědět, že ten podcast bude odlašenou formou? No jasně. Ale jako třeba zrovna teda na Mavara jsem se připravoval jakoby fakt hodně. Jo, ale prostě mi přijde, že je lepší tam mít 2-3 lidi a prostě jakoby mít talk, jo. Ale třeba Vláďa dělá ten podcast taky odlehčenou formou, ale přijde mi, že už ho dělá jakoby moc odlehčenou formou třeba. Jestli chápeš, jo? Že třeba prostě pak už jsou zase jakoby formáty podcastu, které mě se jakoby nebaví. No. Ale jako prostě zase lidi to baví, no, tak proč ne? To get to the new one, you first have to make a jump and get off the ground, not knowing what the future holds. Jsem, teďko jsem už určitě na konci hry. A o čem byl podcast s Fluffem? No, s Fluffem to bylo primárně kvůli tomu, že Fluff se stal... Here as a driller, and he always smells of fuel. Lights up a suit and say to him. But one day, he wouldn't come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me. But you back, Amo? For some. Ciao, Zadroma, děkuju. Tak, Amo, když bychom tady do prdele chtěli dát teďko? Tudy, jo. Tudy a tam je ten ostrůvek, jak je. Asi teda.
Ty mega kabel. Ty vole. A já to zvládne, hdy tam nějaký náhradní request. Let's go. A do té zatím kámo běhat. A postel. Že by postel je... Ne, kámo, postel ne, ty vole. Jo, takže... Jo, vidím to. Takže tudy, tudy a potom tom kabelu dál prostě. Yes. Yes, let's go. Dokonce to asi možná mohli i zvládnout. Zpomalíme, Adam. Ježišmarja. Kladu, kde jsi baskát, já vůbec nevím, co to kámo je, ty vole. Na mě musíš, ty vole, trošku jako boomersky v tomhle tom, v těchto těch jako slovech, jo? Ty pičo. Stojím na ní, nebo ne? Nestojím, dobrý. Tak teď už stojím. O, oh, ty kráv. Bože, to je halus. Aha. Textura? Dobrý. OK. A tamhle je teda nějaká ty vole další jako cesta. Asi z toho. Jo, a já teda to můžu vzít jako tudy takhle. Asi. Možná snad, kámo. Yes. Ta hra má být nějaká těžká, no ono se zdá, že to je asi docela jednoduchý, ale že to bude fakt dlouhý totiž, takže tam bude ta obtížnost, no. Podle mě. O, ty krávo. Jo, tamhle to je, jasný. Ok. Some say that soon no one will need oil, but it is unlikely to happen sooner than 30 years. And meanwhile, oil is still a resource that people kill for. Gropone, děkuju. Zdravím, Pípo, hej. Pravda, já reola jsou fajn, nebo třeba ten úrok to kovou rukou. Až budeš pít k tomu jakoby alt, věc navíc, tak ty potom prostě to máš jako doplňující úder, no. To se děláš, prdol, to je za skok tohle. Je to není skok, aha. Mě se kámo strašně líbí, jak i hra, kde jsou naházený random assety je lepší než Last Holiday. A funguje hlavně jako jo. Teďka jakoby no hate intended, ale... Jo, takže já buď to skočím odsaď, anebo skočím odtamať. Takže toto je prostě první, kde se teďko padá, jestli to vidím správně. Jo. Prostě skoč, no, ty vole, nevím, no. Jo, dobrý, takže toto se ještě dá skočit. A odsud, jo. Jo. A další. Proč to je takhle stočený, kámo? Ty, tak toto je fakt o nervy hra normálně. Už teďko z toho mám nervy. Rovně. Jo, dá se tady chytit? Taky. Výborně. Jinak přátelé, ještě bych vám rád jednou řekl, že máte zapalit media share. Takže musíte posílat všechny vaše jako requesty a Duna s firm na vajíca. On to zpracuje, pak vám to možná pustí. To je Benjamin Franklin? Proč? Ale teďka ta, jakoby nevím kudy ty vole, tudy, yes. Ty vole, ty bič. To bylo close. Výborně.
A se koukám teďka zase dál někde, jo. Jo, to je dokonce ještě Marx, ty vole, už to vidím. Balónky. No teda v každém případě odsuď, teďko akorát je jedna jediná cesta, to je tudy asi, že jo. Tak snad to zvládnem, ty vole, no. Grafika je dobrá. Jo, jakoby ta hra funguje na mojí 40, no. Za kolik skočíš dolů, tam mě budeš to ještě muset překvapit. Počkej, tady není žádný. Tohle se dá skočit? What the fuck? Výborně. Výborně. Yes. Mám to. Takže se to kámo nedá skočit tím pádem tohleto, jo? Výborně. Tak já mám to fakt, ta cesta je takhle debilní prostě, jo. OK. Počkej, teď se úplně ztrácím, kde jsem já šla do prdele původně? Jo, tady je přes ten kabel, že jo, jasně. Děkuju, Graham. Nádherný, jo. Vyloženě ta hra je o debilní cestě, vyloženě ano. Jest, přesně jak říkáš. OK, dobře. Ty vole. Ne, ono to právě, že jumping není, protože tohle ta hra má úplně jakoby... Jakoby strašně rozbitý to doskakování, že? Na schvál. Ale aspoň to je kámo zábavný, no. To se taky dneska ty vole strašně jako často neděje u her. Mě třeba extrémně jakoby úplně zaráží to, kolik dneska her jakoby neumí být zábavných, no. Já, Vajca má jeden free mediárek, přesně tak, jeden. Jo, aha. Tady je textura, jo. Dá se kraučnout nějak? Aha, počkej. Dá se tady takhle projít? Dá. Tak já mám mega tematický song teďko, to je pravda, no. Já se teda pak opravdu těším na to nový Assassina. Jak už jsem říkal, no. Ty vole. Kluci. Já se říkám na Arak 2. Víte, co je, že to je strašně zvláštní. Mě totiž zajímá, jak to vidíme teď ostatní. Ale já mám osobně pocit, že toto je dost možná zatím jako nejlepší herní rok, ty vole, za třeba poslední dekádu, no. Protože ono těch dobrých her, co letos vychází, je strašný množství. Akorát lidi nemají čas je hrát, protože prostě život happens. No. Jako ono se bude hodně točit okolo Starfieldu všechno. To jakoby je jasný. Ne! To je jakoby jasný, kámo, ale... Prtele, skurvený vlaky, ty jo. Ale tohle jako bývá, no. Možná trochu zrychlím, kámo.
Takže dobrýho? Leto za hry? Darkest Dungeon 2. Diablo 4. Dead Space remake. Resident Evil 4 remake. Vyšla Zelda. Vyšla Survivor. Vyšlo Hogwarts Legacy. A to ti teďko akorát cítím takový ty úplně top hry. Jo. A to je, a je kam je půlka roku za náma. Půlka. No. A to jsem ti třeba ještě kámo neřekl to, že jo. Heaven is Dead vyšlo letos taky. Myslím. Je to letos, že jo. No. Se ty vole úplně jakoby děsivý, co toho je jenom. Jo, Hi-Fi Rush taky vyšlo letos, že jo. Jo, to je pravda. No. Jako fakt prostě problém v tom, že fakt mi přijde, že lidi spíš jako nemají čas hrát hry a těch dobrých her vychází. Co se ptám? Děkuju ti, Vodko, děkuju. Manchester pozdravujeme. Jdem. Pojď vole, skákej ty kundo. Yes. No. Je to volná holka. Pozvěte předělat si vole ty alerty už. Já to takoby nějak rozumně. Yes, ok. Takže ty vlastně jakoby využíváš vždycky jakoby tu kolizi, která tu je. Jasně, už to vidím. Jo. Nice. Elektrárnos. What the fuck?
Tady? Možná? Ne. Tady? Jo, to se možná tudy, jo? Mhm. Ach. Nechceš slobit hru? Ne. Dobrá, jdu, kámo. Potřebuji poslouchat kroky, chápeš? Jo. Kámo, to je fanovala sedmička, ne tohleto? Musíme kámo, a tečko? Kam tečko? Yes. Tak to je osmička, pardon. To je osmička. Petře, jdi nahoru, držte, čet. Já chápu, že musím být hloupý, protože jsem streamer, ale kurva. Jo. Takový přiznání, a tak, jakoby ty vlastně může dělat spoustu jiné věci, no. Ale teda, já jsem možná prostě blbej tím, ty vole, že mě streamování ještě pořád celkem dost baví, ty, jo. Tohle se dá dropnout, jo. Ty vole. OK, tak schválně. Jo, to se děláš srandu. Dobrý, tak to je, to už je kámo fakt po nervy, no. To už je fakt po nervy. Dá se tady nějak proskákat, nebo najde? Jo, tudy. Nice. Ty krávo! Moment. Dobře, takže tady je... Je to vážně správně? No je to kámo nahoru, takže asi jo. To je ten barák z toho upu od Disneyho. Jo. Yes, máme to. Děkuji medníku. Děkuji ostatní. Kajte! Ministr kultury je výborný nickname, kámo. Je to volná holka. Nazdar ty hlavo, jsem tak přemýšlel, čím to je, že ti to tak nejde. A napadlo mě, jestli máš dostatečně rozleštěné okulie. Hejte! Nejde? Jsem spadl za tím jednou, vole, viděl jsi resta? Je to volná. Ne! Do prdele, proč? Proč rovna teď? Proč se to muselo stát zrovna teď do píči? Vypněte klipy, vypněte instantně klipy. Vypněte všechny klipy, teď. Děkuji. Do hajzlu. Hrezký výkon, kámo, za 50 Kč bych fanu neskočil, to mi věř.
Jsem na tom špatně, ale ne zas tak moc špatně, ty vole. Ne, kámo, to ten song ne. To ten song ne, do píči. Ne. Ne. Ach jo. Just jump up. Dobře, je to celkem banger, no. Dobře. Just jump up. Dneska je pátek? Dneska je pátek, to je pravda, ty vole. Dneska je klidný večer, ano. Já se tady ptala, se bude zmabarat nějaký herní stream, bude no, bude. Jsme si toho mluvili na tom. Ano. Jako vlastně klasicky zrik, třeba začtu padat, ty vole. Ty vole. Já to možná si jde nás, spostit vás, pak se projdu na skate, to znova robota, chápu, kámo, no. Já to jako ještě pořádně využívám toho, že jsem streamer, takže prostě ty vole cvičím a makám, bo, no. Taky jsem mohl, kámo, začít třeba dřív, ty vole s tímhle tím, no. Moldness is now legal. Ah, jdem. Oh my god. Kolik dáváš na bench? Pořád stejně, kámo. Pořád 40. No, já jsem těch 50, dal jsem těch 50, nebo jsem je nedal, ty vole, nedal, že jo. No, bench se bere úplně od spoda až nahoru, že jo. No, takže to taše nedal. I hate that. A to bylo to, kámo, kousek, no. Ty vole. Já jsem dal 5, no jasně, kámo. Ale jako, sorry, prostě pokud se až tu streameři předhájí, kdo to může zvíc zvedne, tak ty vole všichni vyhráli, ty vole, že jim. Tohle je malej. Yes. We are back. Jdem. Tak. Výborně. Ty začne bojit, no já kámo nevím, jako já pořád čekám, jestli ta vezme výzvu tyhle, nebo ne. Kámo, ty vole, to bylo banger, ty vole. To bych nějaká moment nevěle z toho fitka prostě, jakoby rok. No rok asi ne, ale prostě jakoby dlouho. Dala byla asi dneska na pětu do chatu, děkuju. Neslyším to. A jaký byl tvůj postup, když jsi to bylo 24? Ale kámo, já jsem vlastně celý život vůbec necvičil, no. Já jsem akorát, když to bylo 30, tak jsem měl takový krátký období, jsem začal na chvíli cvičit a to bylo všechno. Ale prostě mě to nikdy mi to ani nenapadlo prostě, jako by to bylo dělat, jako nějak aktivně nic. Ty vole. Drž. Okay.
Nádhera. To je, kámo, správná hudba tohle. Pitko je terapie, já to taky posažuju dneska pro spoustu lidí takový úmík zralý ten, prostě. A já jsem říkal, že pěsné cviče, jo? Já jsem říkal, že pěsné cviče, já jsem píkal holky, no? Já jsem si vždycky jsem opíkal nějakou holku z nějakého baru, prostě, a tím jsem to vyřešil, no. A stále kámo pak, na houby prostě to bylo, jako, no. Ale jako tak vlastně taky to jako nějak šlo, no. A byli přivědomí, většinou jo. Já jsem spadnul, že jo? Jo. OK. Ty kam, o to má fakt dobrou grafiku, ale normálně, sát šupem. Co ty krávo? To je pěkná hra, jako by teďko najednou, přes ty asety. Jak ven, tudy, jo. Aha. Čamate si. Počkej, jdu správně? Aha. Je tam tunel. A. Ty kámo, ten vám má fakt nekonečně tohleto. Jo, a tady jsou teda dvě cesty, jo. Jedna je tohle, a druhá je... Počkat, co to je divný. To the skies, ano, to the skies. Hudbu ke Starfieldu dělal Kipe Stenová, ta je kámo jaký skvělý, no. Vždycky Češi byli extra třída, Češi a Slováci vždycky byli extra třída, ty vole, v gamingu. Tak to má být. Jo, tady není žádná cesta, jo. Počkat. Aha. To je zajímavý. To by ten týpek byl tak dobrý design, že by tady udělal dvě cesty, jo, najednou. To je divný. To podle mě, že půjde asi zpátky, no. Takže tamhle z té platformy cestu trubku dál. Aha, OK, takže zpátky tu. Nice. No. Ty krávo. To si děláš, prdel. Ne! Ne! Zase ten skurvený vlak, ty vole. To prdel, jak odpadní hra tohle. Jdem. To zvládnem. Teď vím, jak na to. Byla to správná cesta, čet? Jo, dobrý, takže prostě akorát jsem slabý, ty vole, yes. To už jsem kámo kde slyšel, tu zprávu, jsem slabý, ty vole. No. Ježišmane, to je pain. Dá se kdy to první? To je divný, to se tam musím pořádně podívat na to ještě jednou. A to nějak zvládnem. Oh, nice.
Já jsem tě už vyčiluj, ty vole. Já, takže před pečem to bylo ještě jakoby hůř hratelný, jo. Okej, okay, tak to taky zajímavý, jo. Já jsem si prostě jakoby spadl, nebo jsem si umřel třeba, okej, okay, chápu, no. No a je tady třeba někdo v chatu, kdo dohrál Get and Go Braid, protože mě třeba přijde, že to je jedna z takových těch her, která se jakoby fakt nedá dohrát. Ano, já vím, že speedrun má minutu. Viděl jsem ho moc krát, jo, ale prostě přijde mi, to je fakt jako nedohratelný třeba prostě pro mě. Jo, takže teda prostě postele, tak má člověk vyhledávat tak dobrý, takový dobrý skip, jo, rozumím. Vede to dohrát a Petri Kama nemá život, chápeš? Přesně tak. Děkuji vráku. Ty kápce. Mhm. Tak nahoru, že jo, jo. Honza to hrál, a tak Honza taky přeborník v jumpkingovi prostě, že jo. Do prdele, ne! Zase! Kam já prostě spadl vždycky na ty vlaky, ty vole. Vždycky. Tohle je takovej odpad, kámo. Vy se od teďka normálně jenom běhám, ty vole. Kdy dohraješ toho Hollow Knighta? Až bude vykázat Silksong. Už jsem to kámo řekl asi stokrát, to je prostě jak z Terrarii, že jo. Jak ono hlavně uvidíme, jaký bude léto prostě, že jo. Prostě možná, že dáme prostě vlaky zase nějaký raní streamy, jako to děláme vždycky, že jo. A pak se prostě rozloučíme ve tři odpoledne, že bude vedro. A půjdeme tyhle někam plavat třeba, že jo. Já bych mohl udělat cloud con v bazénu, ty vole, kvůli holka. To je super nápad, co to ty vole. Já mám akorát dobrý nápady samý, ty vole, pořád, jako no. V obráceně. No hele, kuji, já třeba fakt mám v pokoji vedro. Od nějakých 2 hodin, jakoby prostě pak už do, až třeba do jedný do ráno, prostě, že jakoby fakt vedro. Kápeš. No. A dopoledne je docela úplně v pohodě, jak mám. Na městě průzkum, kam čete plánujete jet, letět v létě? Ty, co to aspoň mají v plánu, ty vole. Chorvatsko? Není aktuálně náhodou Chorvatsku brutálně drahý? Do Amsterdamu, jasně? Doplnit trávu. Já mám 2 svatby v Čechách, počkej, to je legální. Zakynthos je Řecko? To je vedle Kréty, že jo? Na ostrov. OK. Yes. Takže tady je čete postel, jo. Jestli tam kámo není, tak budu mít nasrnej, kámo. To je vážně Prince Persie, to je určitě od medíka tohleto. Pytle. No, taky nečo, že musím někdy dohrát, ty vole. Jakoby ten první princip, prostě jedna z které jsem ještě nedokázal dohrát, ty vole. To tam nemá někdo bez cheatu, takhle bych to asi řekl, no.
Mezi baráky se nedalo jít teda. Ježiš, já mám úplně brutální hlas, tak vlastně jsem se mají nejíst, kámo. Dneska jsem se hrál asi 600 gramů masa a prostě pořád tyhle mám hlas, to je fakt hajzl. Tak to teďka bývá, no. Já jsem dal 70 za to volou v Itálii pro dva. Já tak my to máme člověče hodně podobný sbírkou, no. Dneska mi člověče přijde, že ale se dá jakoby senat dovolená. Pro jednoho nebo pro dva, jako by za strašně málo. Vidíme si vyjde dva hrát. Děkuju, Magixi. Jedem. Let's go. Tak, jsme zpátky jako konečně, jo. Jdem, ano. Ty krávo! Rados, jak jen do 70 tisíc, proč jste dospěli jedno dítě? Jo, tak to gratuluju prostě, jakoby. Hele, já se takhle vybírám Mirku prostě, jo, tak... Já to pak jenom zaplatím vždycky. Prostě dovolená je jedna z těch věcí, které prostě nechávám na svojí ženě, protože... To prostě vybírat já nemůžu to vlastně. Jak jsem dostával dlouho, semka? No už jsem tady po čtvrtý teďka, myslím. Tohle to je easy, jako by začíná být prostě problém pak později, no. Kňá. Yes, a jdem. Jo, to se prostě prochází ten metro. Jo, a teďka se to je tudy, a tady je ten tunelos, že jo. Jo. Píčama nevidím. Když se na vlastní bez, tak je to levný. Hele, třeba můj trenér teď mi říkal, že byl právě že normálně v Dubaji asi za 3 000 gram prostě třeba, jako, že fakt jako se dá dneska sehnat úplně všechno, jakože úplně za hovno. Kámo, to je moc vysoko tohleto, ale. To je divný, ty vole. To je divný. To je divný, ty vole. Dobře, já dám se zkusím tu druhou cestu, jo. Tady?
Ten dům. A ten dům je úplně v prdeli, kámo. Tohle je moc daleko. Jo, už to vidím. Už to vidím, já jsem moc vysoko. Prostě stačí dolů, lol. Yes. Is not a state of peace, but the striving and fighting for some worthy goal. Ty krávo, to je píčovina. Jo, takže tady se skáče asi až dozadu, že jo? Jo. Ty vole. No po tý paleti, po tý paleti to půjde, že jo? Yes, yes, kámo. Do tohohle rance vložíme srnce, vaříme omáčku a ta půjde na dračku. Teleport? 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 Sežerem ho ještě dnes, když masu nepostačí, pro kance se pokvačí. A další kus žvance bude Kejta z kance. Guláš dáme z předního, přidej se a z bodního. Já mám zase mít fakt hlad normálně. Když se řádně nadlabeme, tak se taky opijeme. Kdo nebude mít i dost... Čau, chybo, co děláš na Twitchi, debile? Proč ty streamuješ na YouTube, vole? Ježiš, what the fuck? Jinak ahoj holky, jděte pozdravte Eurikovi holky, prosím. Není se kvůli jenom ženský chat. Jenom ženský. Jo. Hele, Eurik má doslova 98% diváků, jsou holky, a 2% jsou gejové, kámo. On nemá, jakoby, on jako fakt jako nemá žádný diváky, prostě věřte mi. Tak mi věřte, kámo. What? Co to je za banger tohle? Go inside the phone. Okay. Been out of the darkness, a mysterious sound. Echoes of a cat letting it be known. The prohlásen. Lucky for him, he came to the right place. Carry a xylophone just in case. Tohle určitě skočím. Yes. Proč se tady krabice tak v hajzlu? Let's be a lesson to everyone. Vlastně, kámo, to je... Tohle je Alpha Boy v originále, že jo? Forever Young. Jo. A jste tady za 5 hodin. Kámo, já to prosím tě hraju třeba jako 20 minut teď, jo. Tohle je ta nejtěžší trasa, to je super, no. Ty vole. Čau, pohle, děkuji. Let's go, ty vole. Samé dlouhodobý subové, jsou frajerky. Dobrý večer.
Jsou tady checkpointy, no já to chápu správně, já to nemůžu ani vlastně uložit, když to budu vypínat tu hru, že? Takže prostě buď to jakoby duhraješ, nebo to prostě vypíneš a pak jdeš od začátku, že? No. A tam někdy tam prostě skipsou postele tím pádem, no. Vážně? Ach jo, ty vole. Mavar. Už tohle nebylo. Mavar. Tak jdem. Mavar je madvarior. Já jsem to kámoš nikdy neslyšel. Z ulice na vrchol. Ta cesta je dlouhá, každý tě chce dostat, každý tě chce sejmout. Krev a pot, tohle není sport, ale život. A kudy teď, vole? Čepy, prah, třinec, hodina vlka, hodiny bijou. Bavar je madvarior. Bavar je madvarior. Jo, satelit. Bavar je madvarior. Sedne nahoru. Okej. Ulice na vrchol. Ta cesta je dlouhá, každý tě chce dostat, každý tě chce sejmout. Takže a kam teď? Stáme na tu ceduli? Sport, ale život. Kdo se ptám? Kámo. Hlavy, morem bude cákat krev. Jseš gladiátor, tak je musíš zabíjet, tak je musíš zabíjet. Musíš to sekat jak bátr, 100%, tak kde se? Rány plný nenávist, levá, pravá, henč. Takže skáče se jakoby až z toho úplného kraje, jak se to točí? Rány plný nenávist, levá, pravá, henč. Rány plný nenávist, levá, pravá, henč. Takže odsud, takhle, no se teď jakoby nestojím, jo. Ne, to je blbost, vole. Ne! Ne! Já nahoru. What the f... Ta cesta je dlouhá, každý těch... Prá, to je takovej odspatá ta hra. Krev a pot, tohle není sport, ale život. Je tady někde ty vole ta postel aspoň, ne? Hodina vlka, hodiny bijou. Bavar! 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 Bavar je madvarior. Kámo, to je tak nesrání, ale. Možná strava? Bavar je madvarior. Sedne nahoru. No, mezi baráky to bylo nejde. Ta cesta je dlouhá, každý tě chce dostat, každý tě chce sejmout. Krev a pot, tohle není sport, ale život. Ah. 13. Hodina vlka, hodiny pijou. Tady? Bavar si jde pro tebe, bude zlo, bude zlo. Počkej. Budou padat hlavy, morem bude cákat krev. Chceš gladiátor, tak je musíš nabíjet. Počkej, tady? Musíš to sekat jak bátr, 100%, tak kde se? Já, takže bys takhle kněta četrulí, nikde tam žádná cesta prostě, je dobrý. Okej, okay, fajn. To je pain. Jak je ten strom? No jasně, kámo, určitě. Počkej, tam by to přečela možná mohlo jít, ne? Ne, to nejde, vole. Tady je... Ne, nejde to. Mě to skrýme, kámo. Já dolosu, kámo, nahoru a pak ty vole asi se půjdu najíst. Jdem. Nebo se ho vyjídlo sem. To jsou kámo bengry tohle. To se kámo, to prostě doběhám a pak se budu najíst, ano. Jako těžší, než půjdeš týra, tak to být nemůže, ty vole. Yes.
Ty, to se to mám normálně nezvlád. Je to je strašně zábavně, vidí to, jak taková ta úplně basic hra je vlastně strašně zábavná, ty vole. To zase jako fakt povedle, jak to je s těma různýma assetama, ty jo. Prostě stačí mi dobrý mechaniky. Oh, tohle je ono? A... Kámo, to je ale až úplně dolů, ne, tohle. Ne. To je píčovina. Ne! Co se to udělá? Otoč se! Otoč se! Proč se neotočil? Otoč se, ty kundo! Co se to stalo, vole? Dobrý nám. Tak jo. Já mám můj oblíbený kabel, ty vole, no. To už tyhle nebylo. Čau, bajty, ano, ano. To je rychlejší, že jo? Já už to vidím. Vpravo je postel. Počkej, tady je další postel? A kde je? Vzadu? Na tom ostrůvku to je. Tady. No, dobrý, to. Tak posledíš taky můžeme později, no. Okay. My pain, ty vole. To je lehčí bolest, kámo. Já bych nevěděl, teďka mě zajímá, byly nějaký streameři teda na Rock for People a recenzovali, jaký to tam bylo? Nebo byl jste někdo na Rock for People letos? Já to víš, jako měl v plánu a nějak se to úplně jako nezvlád, jo. Byl tam Vojta, to chápu, že tam byl Vojta, no. Oni jsou v Čechách jako jiný streameři než Vojtěch, jako jo. Vím, že to je překvapení, ty vole, ale... Byl tam i Flygun, okej. Okay. Flygun, aká Vojta 2, ano. Nádherný. Čau, nejme. Čau všichni. Je to fakt zase z toho má recenzi? Jo, tak to zničuje, tak to se pak když se koupnu. No. Proč ne? Jedna, jest. Dva. Tři. Čtyři. Ale to hrát, to kámo nevím, jako já hodně, to je dlouhý, že jo. Na rokáči byl kebab za 300. No to těch to bylo rovnou i vykouzli, ne? Ty krávo, kebab za 3 kila, vole, kámo. To by musel být moje literální nejlepší kebab divně. To dneska nezvládneš, to jsem vydavý, no. Mhm. Ty vole, pojďme. Jenom počkej, to bude za půl roku normální cena?
No, já se tady nejsem moc jistý. Myslím, že ta zrovna kebaby je jedna z věcí, která je konstantní prostě, jo. Je třeba někdy si vybavuju, že ho zdražili třeba ze 120 korun na 105, ale že to prostě stojí jakoby pořád stejně, jakoby ten velký durum, prostě je pořád taková ta konstanta, jako jo. Ty píče, jsem to možná trochu přepálil, jo, vzpomal to přece. U nás stojí kilo, a tak se taky záleží, jak to je, že jo. Mhm. Nahoru? A jdem. Potřebuje nový video od Jirky, to záleží který. Kameraman, nevyskyčil ten vlak, proč? Jo, co se dá takhle vylíst, aha. Teďko dováže kebab takže 250 Kč, hele kámo, ale to je kvůli Foodorem. Já jsem tady teďko zjistil, že Foodora zdražila jakoby prakticky všechny věci, i když se to vyzvedneš v té restauraci. Jo, a to je prostě třeba fakt, no. Nebudu říkat prasárna, ale jako je to hrozně poznat, no. Kámo, tak jde to? Fakt to, kámo, nejde tohleto cestou projít prostě, jo. Dobře. Jde to, jo. Pod tou stavbou je dron. Pod tou stavbou je dron. Počkej, ještě jednou. Spadla kachna do povidel, namočila si v nich prdel, snažila se těžce plavat. U nás není ani Foodora, ani Mekáče, ani KFCčko. Tak to je painful, no, to chápu. Povidla jí nepustili. Počkej, takže tady teda někde na kraji nějaký dron prostě, jo. Za její peří. No to je akorát tohle, že jo. Ze dveří, pa pa da pa da pa. Pa pa da pa da pa. No já vlastně vezmu tohoto cestu, no. Pa pa da pa da pa. Pa pa da pa da pa. Říká mi, máš mě pořád bolí ruce. To se právě do kutině. Celý dvorek potvora kačer, ten jí ožíboval, dopovídal, pěkně kloval, papada. Jo, jste bagra? Papada, pada, pa. Papada, pada, pa. Je padl mláští ruce, jak já mám, když mláští ruce, tak kundo. Stará přišla ze zemí. Ty vole, jdám. Uviděla jeho spáry. Pádle pádu, pochytal, myslela, že je kanibál, pam pada pada pam. Je to malá holka. Minut a jde on se again. Děkuji, Kristina. Teda asi. Na konci taky dám štadu srnčinu, tak bylo pivo za 6 euro. Papua Nová Gvinea. Za 6 euro bylo pivo? A to mi to ještě nepřijde zase tak moc, ty vole. Ne! To si děláte fakt do prdele, to je můj... Nesnáším to ten song normálně. Kokonat. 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 Kokonat nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. The coconut ano.
Na píču song normálně prostě, za mnou z paměť. Se kokotrý. Kome kokotrý. From the Cocopan family. Ne! Uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find the coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruits free. It's the coco fruit. Of the cocoa tree. Yeah. Itch. From the Cocopan family. To bylo štěla moje zbývalá pořád. Moje taky, no. Prostě, co k tomu gáma říct, no, tak ty early YouTube holky, no. No, je to kámo vlastně 12 let na YouTube tohleto, no. Co takový, jo. Počkej. Počkej. Or use it as firewood. The coconut leaves, yes. Shade it gives, or the roof, or the walls up against the eaves. Now the to se dáme skočit. Ještě kámo, nejsem náhodou jde úplně jde? To je divný. Bre kokotrý. Teďka začíná to nejvíc agresivní část toho songu. Ano. It's the cocoa fruit. What the fuck? Of the coco tree from the coco palm family. Dobrý, jsme tu. Že vlastně celý to je tam o tom jednom debilním skoku, jestli to já chápu správně. To je fakt painful, ty vole. Of the coco tree from the coco palm. No. Ale kámo, to olé na konci, kámo, prostě. Toto je by the way, to je early YouTube. Toto je tak snad 2009, no. Ne, počkej, taky znám. Jo, to je tohle. Bolest. Jak mohl kámo takovýhle banger vzniknout na Slovensku? Ah.
Herný. Yes. Teď se pojďte třeba v jedné pětině hry. Teďka jsem v jedné pětině hry, jo. Ty krámo, to je zásadě svý normálně. Jako nejzávější na tom jako fakt je to, že to prostě nemá žádný save point, no. Prostě jakoby dohraj to kámo in one sitting, ty vole. To je prdel, no. Počkej, ta postel je for reveal, jo. Aha, malej, jo. Tak. Benzínka, jo. Aha, nebo to zase jako? Takže odsud, jasně. Jo, ty krávo, to je strašný normálně. Nějaká kamelky zajímá, jako v jakých hodnotách jsou ty ceny toho benzínu, ty vole. Ty krávo, co to je za skok tohle. Jo. Wrong way, výborně. Ty vole. Wrong way, kámo, no. Ty krávo, tady si víno máli. Počkej. Moment. PJ on the call. Games in through the window. Outside. Wondering. We've spread word. Why? Only up. Počkej, kámo. Počkej, to je moje celé město? A ty jako kam? Levá, pravá, ahoj pse. Jdu čurat. Tady má výborný soundtrack, má, no. Takže to je levá nebo pravá? Levá nebo pravá? Zkusme vpravo. Nahoru. XD. Yes, kámo. Indy. No já se skočím prostě projít docela na půl hodiny, no. Až spadnu, tak se budu najíst asi, tak to asi vidím, jako no. To byl asi aktuální jako plán, no. A teď hlavní banger Restovo Media Sharu X. Kristově nálež. Aha. Je to malá holka. Tady je invisible zeď, jo. Počkej, takže já tam musím, je to vlastně si úplně obrácený, nebo to je tady cesta?
Je to je kámo, se s... O, ještě ten flare je hroznej. I don't envy them, and I just don't myself either. Dobrýte prosím tě, ten song, kámo, obě dva verze toho do toho songu jsou úžasný. První, tak je od Ozzyho, že jo? A ta je úplně skvělá, ty vole. A ta druhá, tak to je prostě, jakoby de facto uprůjmeným Twitch divákovi, že jo? I'm just a memer.